Dobrý večer, děti. Existuje zvláštní strom, na kterém nerostou ani jablka, ani ořechy, ani bukvice, ani datle. Jeho velice vzácnými plody jsou přání. Nemůžete si na ně sáhnout, ale když se hodně dobře podíváte, uvidíte je. Vypadají jako barevný flíček na obloze. Nebo obláček barevného kouře, který omylem vyplivil dráček. A představte si, že tenhle zvláštní strom jich jednou za sto let pošle po větru sedm do světa. Ať se přání splní, komu chtějí. Někdy i tomu, kdo vyrostl rychleji než měl. Jako Šimon. Jemu za pět minut sedm, jak rád říká jeho táta. Tenhle týden oslaví Šimon na rozky s mámou. Bude dort, party s kamarády a kino. A příští týden bude u táty. Státou ho čeká narozeninový PlayStation maraton. Všichni ho chválí, jak skvěle zvládá střídavou péči, jak mu to jde ve škole a jak rodičům pomáhá. A on na to říká jen: Teď už je to dobrý. Ze začátku to ale dobrý nebylo. Máma byla pořád smutná, hodně, a jak moc brečela, tak taky dělala divné věci. Jakože třeba dala klíčky od auta do lednice a pak je nemohla najít. No a pak se na sebe zlobila, protože přeci klíčky od auta se do ledničky nedávají. No, takže Šimon prostě musel pomáhat. A táta se tak snažil, aby spolu trávili bezvačas, že se na něj Šimon nedokázal dlouho zlobit. I když teda úplně nepochopil, proč nemůže být s mámou dál manžel. Když je Šimon s mámou, je hlavou rodiny on, a když je státou, je víc parťák než syn. Cítí se starší, zodpovědnější a možná i vyrostl. Naštěstí se už máma zase směje a táta míň kouká do země, takže se Šimon může jen těšit na své narosky. Takové dárky ovšem nečekal. Jo, oblek Spidermana i Helma, super, ale o tyhle dárky nejde. Myslí Martina a Páju. Martina, vysokého hubenoura, mu představila máma na jeho vlastní narozeninové párty s kamarády. Řekla, že se právě poznávají a byla by ráda, aby Martina taky poznal. Těší mě! řekl pak veselé mámin nový přítel a usmál se na Šimona. Ten se naopak zamratil a řekl: Mně ne! Oba se pak s mámou divně zasmáli, Šimon běžel za kamarády ale měl z toho celou oslavu skaženou. A hádejte co? Když už přizná Šimon maminčina Martina, může si s nimi dát PlayStation Marathon i tátova nová přítelkyně Pája. No prostě skvělý. Máma má teď přítele a táta přítelkyni. A najednou se Šimona nikdo neptá na jeho názor. A když pomáhá, plete se. Vypadá to, že dospělí by byli nejraději, kdyby si odteď potichu hrál sám v pokojíku. <kým> nic po něm nechtějí, no až na výjimky samozřejmě. Teď zrovna požadují, aby se procházel v lese. Máma s Martinem se drží za ruku, koukají nahoru, rozplývají se a Šimona takováhle procházka fakt nebaví. Plouží se za nimi a občas nakopne nějakou šišku. Ani houby nerostou, no prostě na nic. Ale Moment. Začíná to být zajímavé. Trochu to fouká. Trochu hodně. Možná by měl Šimon přidat do kroku, aby se mu máma s Martinem nestratili úplně. Pozdě! Vítr ho poponesl tak, že už na dospělé nevidí. A teď mu dokonce i klepe na rameno. To Šimon nevěděl, že vítr umí. A, hele, barevný obláček jako by ale do lesa nepatřil. A barvíčky dokonce Šimonovi šeptají, něco si přej. Ještě nedávno by si přál, aby máma nebyla smutná, nebo aby s nimi byl zase táta doma, ale teď, když už se dospělí netrápí a Šimon je velký kluk, no a frajer, říkají to přece všichni, co potřebuje takový velký frajer nejvíc? Hmm, no jasně, Přeju si mluvící superauto! Zakřičí do větru. Ten mu pak velmi silně zatlačí dozad a odmanévruje ho do úplně jiné části lesa. Hele, hned vedle lesní školky na kraji je malá silnice a na ní stojí něco nádherného. Nejkrásnější závodák na světě. Je červeno-zlatý a blízká se na všechny strany tu chvíli si to Šimon teprve uvědomí. To je moje, to je moje mluvící superauto! Klíčky položené na střeše a fakt, že kromě něj široko daleko nikdo není, mu dávají za pravdu. A tak je Šimon vezme a odemkne s nimi dveře. Ahoj Šimone, jsem tvůj nový supervůz. Posaď se a zadej parametry, prosím. Ozve se z auta. Hustý, hustý, a jak se jmenuješ? Ptá se a stále ještě, ptá se stále ještě vyvalený Šimon. A4B300M, ale můžeš mi dát jiné jméno. Jak by se mělo jmenovat nejkrásnější auto na světě? U, budeš, budeš Carlos. Ne, počkej, u, Messi. Budeš Messi. Rozumím, jsem od teď Messi. A nyní zadej parametry. Šimon ale neví, co to znamená. Zadej parametry, opakuje Fáro znovu. Nic složitého to být nemůže. Vždyť auto řídí i babička nebo soused, který má jednu nohu umělou. Jaké parametry? Ptá se Šimon. Ideální nastavení pro majitele vozu. Aha, výška sedačky. Nahoru, hlásí Šimon. Mesi zvedá sedačku a... Stop, stop! Zastaví ho jeho nový majitel a nacvičeným pohybem si připíná pás. Zrcátka, Kontroluje superauto. Mm, dobrý. Cíl zkušební jízdy. Uh, zábavní park. Vykřikne Šimon to první, co ho napadne. Rychlostí. Zeptá se superauto. No tou největší přeci. Vyhrkne Šimon, který se bohužel ani teď moc nezamyslel. Superkára nastartuje a než se její nový majitel stihne kouknout z okénka, vyrazí neskutečnou rychlostí ku předu. Mami! Ječí Šimon, co mu síly stačí a... No víc snad ani nechcete vědět. Když superauto ladně zaparkuje před zábavním parkem, Šimon se jako frajer rozhodně necítí. Takovou rychlost totiž nikdy nezažil ani Šimon, ani jeho žaludek. A nestihli se dohodnout, jak to spolu zvládnou. A tak to nezvládli. Šimon sebe i celé své mluvící superauto poblinkal. A navíc, jak se bál, a křičel: Mami! Došlo mu, že máma je pořád v lese. Určitě ho hledá a má o něj strach. Najednou nechce nic jiného, než být s ní. Poprosíme si ho, aby ho hned odvezl zpátky, ale pomaleji, samozřejmě. <těk> Miláčku, proboha, tady jsi, co se ti stalo? A fuj, ty smrdíš. Tohle všechno ze sebe chrlí šťastná máma, když se jí pobrinkaný syn vrhne v lese do náruče. Zavolají s Martinem tátovi, že se Šimon našel, zabalí ho do deky, co byla naštěstí v kufru a frčí domů, aby si mohl Šimon lehnout, když mu není dobře. Tam mu máma uvaří bylinkový čaj, uloží ho do postele, pohladí po hlavě a když se o něj takhle stará, no, najednou Šimonovi ani nevadí, že už zase není hlava rodiny. Možná i proto, že dneska hodně pochopil. A rád si na některé věci počká. Třeba na řízení mluvícího superauta. Teď je šťastný, že na pohádky není moc velký. A po takovém dobrodružném dni totiž nic jiného, než maminčino vyprávění nepotřebuje. Dobrou noc. Honza Nedbal, haje živě, právě nám to skončilo. Hon